Tak hezký den dámy a pánové, dnes je středa 13. července a od mikrofonu vás za společnost XTV zdraví Jaroslav Brichta. Včera nám akcie trošku vyklesaly, vidíte, že v Americe to bylo nějak do procenta, Nasdaq 0,95, S&P 5 0,92 a Dow Jones 0,6, v Evropě nám ty indexy lehce klesaly. Ta seance byla opět, řekl bych, na nějaké nové fundamenty docela nezajímavá, spíš se jako dále vyčkáváme na to, nějaké nové makro a tak dále, teď dneska máme inflaci, takže to bude docela už trošku něčím jiném, ale včera se to plus minus tak nějak jako drželo s tím, že když se podíváme na S&P 500, tak tam ale bylo pár men, které byly docela pod tlakem, z těch největších pohybů na, na tom americkém indexu tak servis ServiceNow minus 9, 13% včera odepsali se díval, proč tak ten si CEO tam při nějakém rozhovoru uvedl, že na ten jejich biznis začíná doléhat makro a že, že, ty zákazníci začínají trošku jako méně utrácet za software. Uh, takže to samozřejmě jako trošku potopilo, možná se to projevilo i na těch dalších uh, SaaS společnostech, řekněme. Microsoft včera minus 4 um, Co to máme? Danaher, Salesforce, jo, 4 taky do minusu. Uh, docela se dařilo Boeingu, jako světlá výjimka uh, včera, ten prý zákazníkům v tom minulém měsíci dodal 43 737, 737 Max letadel, což je teda nejvíc od roku 2020, kdy začal znovu vlastně dodávat po tom, co po, po tom dvouletém období, kdy nemohl letat ten typ letadla. A celkem prý dodali nějakých 51 letadel jenom za minulý měsíc, což je nejlepší číslo od března 2019. Takže ta, ta produkce zdá se začíná nabíhat a, a přestože prostě ten trh je takový, jaký je, a ty výhlídky nejsou úplně jako skvělé pro světovou ekonomiku, tak pro Boeing minimálně v tomhle ohledu docela dobré zprávy a ten jako jeden z mála dokázal včera růst. Co tam máme dál? 4% Inuit, Intuit teda a další firmy, které, které, byly pod tlakem včera, tady má 8% Enphase Energy. Jo, energie je taky včera výrazným způsobem klesaly, když se podíváme schválně, když se podíváme na ty jednotlivé sektory, No, tak energie včera byly mezi nejvíce ztrátovými, ale čekal jsem, že to bude trošku více. Protože eh, přestože na těch akcích se to zase až tak moc neděje, tak teda ty eh, komoditní tady jsou velmi zajímavé. Když se podíváme na ropu, tak ta nám včera vyklesla až nějaký 94 dolarů, takže velmi jako prudký propad z těch 102. A není to jenom ropa, v podstatě všechny komodity docela dost ztrácejí v těch posledních dvě, dvou dnech. Tohle je teda pšenice, když se podíváme na kukuřici, tam je ta situace podobná a hlavně teda průmyslové kovy. Tohle je měď, ta už je pod těmi low z toho minulého týdne. Co vám dělat, třeba hliník. Se do tak, taky, taky, no, obecně všechny komodity docela pod tlakem, zemní plyn máme tady, ten je teda americký, to je trošku jiný příběh, bych řekl, ale pak samozřejmě ty energie v Evropě, respektive zemní plyn, to je taky trošku jiný příběh tam ty ceny zůstávají, hlavně z té Evropě zůstávají stále vysoká. Takové ty globální komodity, průmyslové kovy, tyhle ty věci, tak ty teda docela výrazně ztrácejí. Právě kvůli obavám z nějakého toho zpomalování ekonomiky. Včera Mezinárodní měnový fond katnul svůj výhled pro světovou ekonomiku z 2,9 na 2,3 na letošní rok. Přičemž všech 2,9 tak to jsou projekce staré zhruba měsíc. No, takže tady byla docela výrazná úprava. Uh, projekcí a výhled na příští rok potom katnuli z 1,7 na 1%. Takže jo, to taky prostě úplně nepřidává moc tomu, uh, tomu fundamentu. Do toho samozřejmě řeší se ta Čína, uh, zpomalování tamní ekonomiky, pouze to ten COVID. Těch zpráv, je, těch, zpráv je, víc, zpomalování Evropy samozřejmě, jak kvůli inflaci vysokým cenám energii. Takže těch zpráv je víc, které uh, doléhají na ten komoditní segment a, a Jde to prostě cítit v těch posledních dnech, týdnech docela dost. Uh, jinak k tomu včerejšku, když se podívali ještě na Bondy, uh, tam ta situace je docela stabilní 2,9% nebo 2,96% žádné velké změny. A jenom pár ještě tady, co jsem si poznamenal, bavíme se o tom propouštění poslední dobou, takže uh, včera jsem četl, že Microsoft propustil už procento zaměstnanců a Google, který v podstatě byl vždycky v určitěm cyklům docela imunní tak má v plánu zpomalit nábory nových lidí po zbytek celého letošního roku. Takže i, tady se, se začíná trošičku management zaměřovat na to zhoršující se ekonomické klima. No, to je víceméně všechno k tomu včerejšku z nějakých zpráv. Já jsem jako nic úplně zasadil, nezachytil. Když se podíváme na FX, tak jsme se teda dostali konečně na tu paritu, nebo nedostali? Tady na Xtationu mi to píše, co nejnižší tick je, tak asi jo, asi jsme tam včera byli, no tak hurá, je to jednak jedné euro k dolaru a jinak teda to euro jako docela solidně oslabilo v těch posledních pár měsících, tedy 10% od března, to je docela dost. Takže, takže, dolar ten je stále velmi silný, Libra uh, ta nám taky, to, ta se včera plus minus držela, ale taky samozřejmě dolar je docela silný na páru s Librou. Japonec uh, taky ztrácí, Kanaďan kolem těch 31 ten do strany v posledních pár dnech. Australan včera mírně rostl, Novozelandian taky mírně rostl, ale to nebyly žádné velké pohyby. Kačka nám teďka začala posilovat uh, i k euro 24,30 aktuálně k dolaru. A zlato nějakých 17,25, stříbro nějakých 8, už jsme po 19 dolarů dokonce, takže takže docela zajímavý, Bitcoin po 20 tisíci pořád. No. Dnešek bude, už teda bych řekl, docela zajímavý, protože nás čeká zveřejnění americké inflace. Ještě teda dopoledne tam bylo, teda ráno tam byly výsledky, zasedání Novozelandské centrální banky, která podle očekávání zvýšila sazby o procenta Na 2,5%, ale investory bude zajímat hlavně ta inflace, protože už se zase mluví o tom, že by mohla být na nějakém uh, covidovém píku, tak se pojďme podívat, jak, jaké jsou ty očekávání. Tak vypadá to, že trh čeká, no, že se dostane na 8,8%. Uh, ta celková inflace jádrová by teda měla dál klesat na nějakých 5,7% ta inflace v Mali vypadá takhle, jo, tohle je ta celková, která v tom minulém měsíci teda překvapila tím růstem na 8,6. A trh teda čeká další růst na 8,8, ta, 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 jádrová teda by se měla stát po 6%, tak uvidíme jak to dopadne, tohle samozřejmě může být fundament, na který ten trh může reagovat docela citlivě, zejména samozřejmě to ovlivňuje vývoj výhledů pro úrokové sazby, ten minulý pátek nám ukázal, že trh práce je stále velmi silný, takže pokud by ta inflace byla jo, nějak jako vyšší, tak samozřejmě je to velmi dobrý důvod pro Americkou centrální banku, aby na tom dalším zasedání, na tom příštím zasedání zvýšili ty sazby opět o těch 75 bazických bodů. Takže tohle, tohle budou investoři určitě sledovat a bude to asi fundament číslo jedna EBM té středeční sánce. Jinak teda, když se ještě podíváme na makro, tak tam nic asi dalšího nějak bez zásadního nemáme. Máme tam teda ještě, ok, zasedání Kanadské centrální banky, potom tiskovka Bank of Canada. A ještě tam bežová kniha Fedu, to může být taky potenciálně docela zajímavé. Tak, od mě teda asi všechno k tomu včerejšku a pojďme se podívat na vaše dotazy. Tak a to co si myslíš o aktuální ceně VTIčka? Nemyslíš si, že je při momentálních tlakoch nízko? Ropné společnosti mají za poslední rok za sebou pěkné rally, ale situace se podle mě bude pro nich obdobích do tří let jenom zlepšovat. Děkuji za tvůj pohled na tento segment. Tak Braňo, Tohle je jako velké téma na tezích pro spoustu investorů. říkat jako ty ropné společnosti tak jako se začínají stávat docela, docela vyhledávanými, obzvlášť po tom rally, které předvadly v to, té první polovině roku. Um, já nevím. Já, já, ty argumenty chápu, těch lidí, kteří jsou bolíš na ropu, hlavně ten jako, přijde mi jako nejsilnější argument toho, že, se, že ten trh je hodně podinvestovaný, na druhou stranu, jako s, tam vidím docela významná rizika pro jaký pro ten vývoj poptávky a, a plus k tomu všemu jsou tam ještě značná, řekněme, rizika spojená s Ruskem a ty vůbec nejsem schopný posoudit, to prostě, jo, ne, nemám, nechci vůbec spokojovat na, na to, jak se to bude vyvíjet, jo. takže samozřejmě, že ta ropa může být jako dramaticky než je teď, když se sejdou ty všechny dobré, když si ta konstelace věc bude, Kvílání, jo. Ale taky si dokážu představit, že ta poptávka bude klesat, jo, ta ekonomika je na tom hodně špatně. Do toho smůle Čína, jo. takže nevím, jsem rozpolcený, nemám na to názor ani, ani, na jednu stranu a jsem jenom divák, jo. Když prostě nevím, tak jsem jenom divák a uvidíme, jo. Já jediné, co mám z energií, tak to mám, to uhlí, to mi přijde jako docela dobrá komodita, protože teďka samozřejmě, jak ta Evropa přichází, přechází, se snaží nějakým způsobem diverzifikovat to Rusko, tak jak se docela začíná spolehat na uhlí a čekám, čekal bych, že ty americké exporty do Evropy docela výrazně vzrostou, takže tam si myslím, že je pořád docela solidní, uh, solidní uh, tailwind. Ale jako ropa, ropa nevím, já fakt nestažím se to vůbec predikovat, ale příliš těžký. Ale ty, arg ty argumenty zní dobře, těch bíků. No. Já mám pár lidí sledu na Twitteru. A dává mi to smysl, ale, ale říkám, ne, ne natolik, abych do toho nějakým způsobem jako šel s nějaká pozicema. <coughs> tak, dobrý den, Nedo, co, pro, co, prosím, va, co se prosím vás stalo, že letadla a aerolinky tak vystřelili nahoru? Letadla a aerolinky, tak jestli myslíte Boeing, tak to jsem řešil, ale aerolinky, že by nějak vystřelil nahoru? Ukažte. To si skoro myslím, že ani na Delta Airlines. Ty jsou pořád dole. myslím, že to je ten spike malý, ale uh, myslím, že to dole, tak to já samozřejmě nevím, to jako jaký jednodenní pohyb, to není asi nic úplně mimořádného vzhledem té volatilitě, ale jinak co třeba v Evropě. Ježíš a tedy jo. Rainer dělají co? Hm, taky žádná sláva. Takže jestli myslíte ten čerešek tak úplně nevím, ale, ale jinak jako ten sektor je samozřejmě docela v problémech, jo, teď přišlo to oživení uh, té letecké dopravy a, a asi jste zaregistrovali, co se děje na evropských letištích, totální chaos, takže uh, uh, letiště žádají prostě ty aerolinky, aby už nějaké letaly, aby, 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 aby rušili prostě lety a tyhle ty věci, že ty, ty, aroli, ty leta, leta, letiště nestíhají totálně, uh, aerolinky nemají lidí, taky nemůžou létat úplně, jak by chtěli, takže chaos, chaos. Znova jsem, znova úplně jsem, vždycky si v tom, jak jsem dělal dobře, že jsem si nebuknul žádné lety ale na toto to, to léto, jsem to trošku tak jako anticipoval, <laughs> takže, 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 uh, ty Adolinky prostě, Adolinky prostě nedochá, nedok, ned, nedostávají vdechnout vůbec, jo, um, od covidu přestají to na ten, tohleto období, na kterém nemůžou prostě profitovat tak, jak by chtěli, takže, těžký sektor. Zdravíme do toho, co si myslíte o názoru investorů, že FED spustí opět v druhé polovině tohoto roku QE, nebo se řítíme prakticky do největší globální recese? Uh, já jsem tady takový názor nezaznamenal, že by někdo očekával, že pustí QE v druhé polovině letošního roku. Uh, naopak ten výhled je stále velmi agresivní pro ten vývoj sazeb, takže, takže myslím si, že nikdo nic takového nečeká. A s tou recesí, pokud by nějaká přišla, tak to bude problém, no, protože pokud samozřejmě bude vysoká inflace stále, tak to bude těžké nějakým způsobem obhajovat, uvolňovat měnové politiky. Takže jako celkově ten, ten setup, který tady momentálně máme, nevypadá vůbec dobře. S tím souhlasím. Ale že by měl teď Fed nějak snižovat sazby, tak nebo spouštět kvíčko, tak to si nemyslím, že jako nějaký jako je téma. Spíš naopak. Tak k tomu zpravodajství Wall Street Journal má teď akci 2 eura za měsíc, na 12 měsíců, to je v podstatě zadarmo. Jo, jo, to je docela dobrý, Kubo. Takže pokud se někdo chcete přeplatit Wall Street Journal, tak to je super, super uh, medium, tak uh, máte tady pěknou cenu. Tak ahoj, do, díky moc za tvé přehledy. Poslouchám tě převážně v autě přes podcasty od Google. Bohužel někdy se stane, že podcast tam není nebo je nahrán s velkým spožděním i více jak den. Já chápu, že to je velmi pracné to vše nachystat, ovšem nedá se mi nezeptat, zda se s tím nedá něco udělat, aby, tam, aby to tam bylo vždy trochu dříve. Děkuji za pomoc. Davide, já nevím, proč to tak je, já to updateu všechno přes Anchor, kteří to potom jako rozešlou na všechny ostatní platformy, takže s tím já jako úplně nemám nic společného, ale. Když to není na Google, tak si stáhněte Spotify, no. na Spotify to je pravidelně, co jsem jako viděl ráno už, tak zkuste tohle. Tak, co se týče neplacených webů s finančními výkazy, napadá mě třeba Finvis, jo, ale myslím, že ten, ten dotaz byl na nějaký zprávy. ale, ale jestli Finviz jinak, jo, to může fungovat. Uh, jak se spokojený s výsledky Rick? Já jsem to nestačil včera jako nějak pro, pro letě, jenom jsem viděl, že mají rekordní revenues, tak uh, oni to v podstatě predikovali, takže uh, více mě asi bych typl, že to bylo jako dobré podle očekávání a potom si posedl ten sebou, ale, ale zatím se, se na to moc nedíval. Každopádně oni už dlouho říkali, že teďka se jim to všechno vrátilo do normálu a uh, že mají plné kluby, takže um, dobrá čísla zjevně, ale říkám, detailně jsem to ještě nestudoval. Tak Bill McDermott si společnosti Service měl v pondělí večer rozhovor, jo, to je na CNBC, kde světu sdělil, že u potenciálních zákazníků cítí sníženou ochotu investovat do softwarových řešení, která jim přinesou zisky v delším časovém horizontu. Raději, když potenciální zákazníci nyní investují do rychlých peněz. McDermott tímto rozhovorem vyvolal dnešní výrazný pokles akcí, jasně to jsme řešili, OK, tak díky za update. A dobré ráno, jen osobní postřeh. Včera jsme s rodinou předplatili Disney Plus a dneškem začínám přikupovat, eh, přikupovat eh, RIP, Netflix a HBO. Eh, myslím, že do domácnosti nepřinesou jen, sledovatelný obsah, ale i spousty merče. Ty jejich seriály jsou samé setcovky, je jen ten čepek. Eh, Tome, díky za, díky za váš postřeh. Eh, eh, Disney, ten, ten, offer Disney je určitě jako velmi zajímavý. Eh, to ale myslím, není nic nového. Eh, ale řekl bych jako rip Netflix a HBO mi přijde trošku, trošku moc, jo. Prostě já, si, já nemyslím si, že je, je, musí být jako jeden streamer to, to rule them all, jo. Uh, myslím si, že úplně v pohodě vedle se může fungovat dlouhodobě několik, několik společností a zdá se, že Disney rozhodně bude jedný, jedním z těch hegemonů. Uh, uh, já osobně bych si tipnul společně s Netflixem um, H, HBO nebo respektive Discovery uh, uh, tou jejich platformou, Amazonem, možná Applem, teď se taky snaží něco. Um, jo, proč, proč, proč bych, nemohl být víc, že jo? Takže, uh, no, ale pojďme se schválně na to Disney podívat, protože jsme ho tady dlouho neměli. Kažte to. A on už je to pod stovkou dokonce, jo, zase. OK, tak to jsou ceny, které už by teoreticky mohly být docela, docela zajímavé. No to vykocalo docela solidně, ukážte tak to vypadá v té finanční analýze. 170 miliard market cap z 313, no, pěkný. 220 miliard to nějaký enterprise value. A teď samozřejmě, co, co by měli být schopni dělat za peníze, jo? tak pojďme z před COVID se podívat nejdřív. Tam to bylo kolem 10, jestli se neplatu. 2018 měli 10, předtím měli nějakých 9, potom 8, 3. Takže řekněme třeba nějakých 10, ať se to dobře počítá. tak jsem měl nějakém na, sedm, na sedm, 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 násobku market capu a o 22 násobku jsme nějakého enterprise value. A, jo, to mi přijde jako něco, co je jako zaplatitelné. Jo? Zvlášť Disney samozřejmě, je ještě trošku jiná liga, pokud se budeme bavit o té, než třeba Netflix, že jo? pokud se budeme bavit o té diverzifikaci, to oni mají ty parky, to je strašně silný segment, vlastně. Uh, jo, celá ta, celý park experience, když se podíváte, tak vlastně to je na tržbách 24 miliard. Jo? Samozřejmě ty marže jsou tam výrazně nižší. Uh, mají tady někde, když se podíváte na EBIT, ne, to, to nemá. Operating income. Z těch parků má nějakých 6. 6,7 miliardy, to bylo teda všechno před covidem, pak samozřejmě covid a byl jako průšvih, jo. ale ale tohle je super, super uh, segment, který nikam neodchází, který samozřejmě celé ten, ten jejich uh, uh, to je jejich IP, na všechny ty seriály a tak dále, to je obrovská přidaná hodnota k tomu k tomu parku, že jo, Tostě přijdete do Star Wars nějakého landu a tak dále, takže to je skvělé, jo. Um, takže jo, jako, nevypadá to asi úplně blbě. Um, Rozdíl to vypadá mnohem líp, že to vypadalo prostě ještě před pár čtvrtletími. Tak uh, tady už jsou ceny, které se začínají zdát možná jako trošku přijatelné, no. Proč ne? Proč ne? Myslím, že jste, myslím, že to nebudete asi úplně nějak litovat za pár let, když když to tolika přikupujete, ale uvidíme, jestli to tam ten čepek nějak nepokazí, nebo jestli, no. To, že já ho nějak nemusím a že mi nějak nesedí, tak to neznamená, že je špatný si jo. Um, tak se nechme překvapit. Tak dobré ráno, sledujete alternativní informace u firm, ke kterým patří například nákup prodej akcí od Insiderů. Někdy jsem v poslední době postřel obrovské nákupy CEO Starbucksu, můžete se podívat na detailně na tuto firmu. Tak samozřejmě Insidery jsou něco, co mě zajímá u, u firm, u kterých investuju. Takže jo, podívám se čas od času. Um, než bych to nějak jako screenoval napříč celým trhem, ale ale samozřejmě je to docela zajímavá informace. Starbucks říkáte. Jestli chcete dobré stránky na, tady ten, na to sledování insiderů. Uh, tak to je. tohle. Já teď nejsem na svém počítači, takže to bohužel nemám. Jo, tohle, tohle mělo být, ano, secform4.com Když si dáte nějaký ticket, já nevím, třeba, tam je ten Starbucks. A tak vám to tady vyhodí. No, tohle je docela dobrý. Poslední info. A tady máme teda to CEO, o kterém jste mluvil. Nějaký purchase je tady. Jsou tady dokonce dva. Jeden je teda. Z... Jo, je to všechno z května. Kolik koupilo? 72 tisíc, 137 tisíc akcí. Celkem má 21 milionů, no tak jako OK. Není to dost, ale tak je to, je to pěkný signál pro trh. A to jsou direct, to jsou open market, nebo to jsou. Jo, jo, to je Open Market, to je docela dobrý. Hmm. Jako není to ani procento, kolik to je? 200 tisíce procento, no tak řekněme, že nějaký tři desetiny procenta, ale s tímhletím to bude vlastně, jo. Tak řekněme, že nějaké procento mohl koupit. Jo, tohle je vždycky dobrý, když tam je ten, když tam je ten uh, purchase, tak uh, že jo, já už jsem říkal moc krát, prodává se z různých důvodů, ale kupuje se jenom z jednoho, jo. Takže, takže tohle je docela sympatické. A ukažte to, jak to vypadá s těma, kolik on je z vlastních akcí, on má 21 milionů akcí. A jak to vypadá s těma 100 akcí. 89 miliard market cap, oni mají tady docela dost dluhu, jo, takže na to vachá. Ale oni to asi budou mít nějak narvané všechno, já nevím, jak to mají přes ty, přes ty leasingy třeba, nebo přes nebo to mají v těch nemovitostech, to? Vypadá ten jejich dluh. A 13 miliard je, jo, 13 miliard jsou long term a 7 miliard jsou, jsou uh, leasingy. No jasně, tak ale stejně, tak dluh jako dluh, že jo. Takže 89, a v mě dělají nějaký 3 miliardy, free cash flow mají taky nějaký uh, 3 miliardy, to je moc pěkný, takže se prodáváme za, za nějaký uh, 30 násobek, 20, okay, 23, 26 násobek, no, na ten letošní rok. A jak to roste? tady samozřejmě docela pěkně, ale to je zase jako ten post-covid efekt, ale před covidem jako nerostly zase tak rychle, no, před tím covidem. A když se podíváte na ten dluh, tak ten teda jako výrazně narostl díky covidu. Jo, před covidem tady měli 11 miliard, 9, 11 miliard dluh a, a boom, 25. nevím, no, když se ještě dívám na, tu, na, tu, na to Enterprise Value, tak mi to nepřijde nějak jako super nějak jako atraktivní, ta, ta, valuace, abych se přiznal. A taky to se vyklasalo přes přesto mi to přijde pořád, že to není úplně nějak jako zajímavý. Z nějakého důvodu tyhle ty firmy, i McDonald a tak dále, prostě vlastně si ty, tyhle ty vysoké multipli pořád drží, ale oni teda ty multipli měli jako obzvlášť vysoké, jestli se prodávají za 120, za 120 tak nevím, proč jsou tak drazí. No, takže tak jenom jsme se podívali a nic, nic jsem vám nezdělal, jenom nějaké moje myšlenkové pochody. Jste slyšeli? <laughs> Dobrý, a, takže tohle jsou, tohle jsou a, dotazy tady a, z YouTube a teď se pojďme podívat na a, vaše dotazy ještě s mažemi to gmail.com. Pokud vám YouTube maže dotazy, byste na mažemi to dotazy gmail.com. Tak, dobrý den, Jardo, děkuji vám za vaše každodenní ranní zamyšlení. Moc i nám to pomáhá. Nějakou dobu jsme tu měli, jak se neměli jak titul z oblasti healthcare, tak s tím dnes přicházím. Mám na watchlistu německou společnost Siemens Health, Healthineers. Health, to správně. Uh, Společnost patří k materské Siemens vedle Siemens Mobility a Siemens Energy. Za burzu, na burzu byla uvedena v roce 2017 a patří mezi top 10 medtech firm vedle Metronic, Johnson Johnson, Striker a dalších. Cídlo má ve městě Erlangen v Bavorsku. Společnost vyvíjí zařízení v oblasti rentgenu, magnetické rezonance, protonové technologie, různé diagnostiky, chirurgických robotů, softwaru a dalších souvisejících služeb. Hlavním světovým konkurenty jsou s především GE Healthcare, Abbott Laboratories, Philips, Electra, teda, a Roche a několik dalších středně velkých firm z USA, Francie, Německa, Japonska, Číny. Často nás žádáte velice správně o jasnou specifikaci tzv. mode, tzv. mode firmy, kde ho tady vidím u Siemens Health Healthineers, Jde o toto. Za prvé, vyšší bariéry pro vstup do oblasti výroby rentgenových a diagnostických zařízení, potřeba specifického technologického know-how, jedinečná kultura německé společnosti, patentované technologie, tohle je podle mě nejsilnější argument zatím, network effect, skvěle zvládnutá celistva, cesta léčby nádoru, vys, níže grafický příklad léčby Nádoru prsu, od prevence přes diagnostiku, samotnou léčbu až po následnou péči a uchování celé historie léčení nádoru u pacientky. Stále zde zaznívají jisté kritické hlasy na nedávnou akvizici společnosti Variant. Můžete se prosím podívat do Bloombergu, zda tam najdete blížší detaily k doznívající akvizici společnosti Variant. Dále by mě zajímal z Bloombergu multiply a hrubé čisté marže na poslední tři až pět, za poslední 5 let a cash flow společnosti. Děkuji vám. Uh, OK, Tome, díky moc a hlavně díky za to, že jste tady dal ten mode, respektive nějakou prostě tu durable competitive advantage té společnosti, protože to je vždycky důležité, jo? zamyslete se nad tím, jako proč by měla tato firma minimálně si tu pozici udržet nebo navyšovat. Jo? A pro mě, jakkoliv to na ten business jako neznám, tak pro mě to, po čem bych nejvíc šel, je prostě ta konkurence, že ta konkurence tady není malá, jo? jak se tady píše, tady je toho docela dost. A jaká je ta dynamika mezi těma jednotlivými firmami, jestli si každá hraje na tom svém písečku, nebo některá firma získáváše, nebo jo. No. Tohle je těžký, tohle pro mě je těžký se to nějak jako dobrat, jo. A, protože v tomu vůbec nerozumím tady tomu biznesu a, a jako, bych tady v tom plaval, se myslím, takže tohle by pro mě bylo trošku jaký, jaký, něco, po čem bych šel, kdybych do toho chtěl investovat. A nebo třeba nějaké názory těch, těch lidí, kteří s těma mašinama pracují na to, jak je, jo, no, takového prostě, abych, minimálně získal důvěru v to, že ten jejich market share nebude, že z toho nebudou nějak jako ukryovat ty ostatní. No a co se týče teda tady tohodle Siemens Health Tady yes. ty firmy, pokud mají velký moc, tak často bývají velmi drahé. Takže nějaký vysoký multipl může být docela signál toho, že, že No tady to je řekněme nějaký 28, 21, na to mi nepřijde zase až tak moc. <coughs> No, měli, jsme tady, měli, jsme tady, pár firem, které jako se specializovaly na něco a byly v tom jako hodně unikátní a tam ty multiply byly teda výrazně vyšší. I když OK, byla tam nějaká korekce, ale tady zrovna v tomhle segmentu ta korekce není nějak agresivní. Takže o 21 na ten letošek, ten, ten, ten forward. Uh, když se budeme bavit o těch, těch číslech, tak hrubé marže nějakých 40%. Bych taky možná čekal trošku vyšší. Ten netinkám více mě stabilní, lehce rostoucí, tržby taky rostoucí. Covid absolutně žádný dopad tady neměl. Nebo možná, možná měl, že v tom 2020 nedostli vůbec a pak, pak se to rozhodlo ten růst docela pěkně. No, tady máme růst o 20% v roce 2021, ale to asi není něco, co mělo být udržitelné. Naopak, možná bych se bál, že tady může být nějak, jo, přesunutí té poptávky do toho roku 2021 a třeba pokles v tom příštím roce. Tady se teda čeká další růst do 17%, ale víte, tak to zbude. Jo, Prostě já to nechápu, to vlastně já to říkám pořád okoločka. OK, ale dobře, tady už aspoň Bloomberg počítá s tím, že dál neporostou. Tak jo, tak možná má nějaký dobrý rok ještě a... No a zase tady se čekají výrazně vyšší ten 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 na Jo, na to, že nerostly skoro vůbec na tom, na tom bottom line v těch minulých letech, tak to by přijde docela optimistické. Ale budíš, jsme na dvou miliardách teďka. A vy jste chtěl vidět ještě co? Cashflow jste chtěl vidět? Jo, tak to free cashflow jsme měli tady samozřejmě, jo? to je docela, docela to free cash flow, je, jo, tady máte to cash flow a tady máte free cash flow. Um, no, vypadá to, že to všechno proteče do toho free cash flow uh, z, toho, z toho bottom line, takže tady to je docela v pohodě. Ty násobky pre earnings to free cash flow budou podobné. Mají docela dost, dost dluhu zase. Jo. Uh, jo, jedna věc je marketka, druhá věc je ten, to, to, ten, ten enterprise value. To jsou docela rozdílné jako, věci, takže možná ten multiple na tom price-earnings je trošku nižší, protože mají ten, ten vysoký dluh. Ne, že by ten dluh měl být nějaký problém, jo? ale spíše jde o to, že, že samozřejmě ten dluh musíte jako akcionáři zaplatit, jo. Nebo ne. ale prostě musí to zaplatit, jo, takže uh, o to méně peněz dostanete. A jinak na mě to dělá dojem jako klasická že firma, která je funkční. Řekl bych, že je nějak jako velmi levná, um, ale říkám o tom se, já toho moc nevím, bohužel, no. A co jste to tady psal s tím, s tím uh, variantem? Uh, nevím, jak hledat nějaké detaily té akvizici, ale tohle bude asi ten dluh, teda, to bude asi souviset s tou akvizicí, teda předpokládám, že v tom roce 2021 uh, byla uh, koupili, koupili tady tuhle tu věc. No, tady mám nějakou akvizici za 13 miliard, něco zaplatili. Takže já nevím, jako víc tam, víc tam, věci nevidím. Tak jo, každopádně Tome, díky za, za představení firmy, neznal jsem vůbec, takže super. Tak, dobrý den, chtěl bych se zeptat na firmu Norton Lifelock, dříve známou jako Symantec Corporation. Je to americká firma sídlící v Arizoně, poskytující cybersecurity, cyber software, antivirus VPN a tak dále. Je nějakou dobu součástí S&P 500, má 80 milionů uživatelů ve 150 zemích a momentálně se jen zaměřuje na koncové zákazníky, protože svoje řešení pro business v roce 2019 prodala Broadcomu. V podstatě od roku 2090 od roku 1990 nakupuje cirka jedna z tři firmy ročně. Vy stajíte ta tabulka z Wikipedie. Poslední známou akvizici je česká společnost Avast, kterou odložil britský regulátor a to do konce měsíce, kdy od regulátoru mělo přijít nějaké předběžné vyjádření. Vrknul bys prosím do, Bloombergu, do Bloomberg terminálu, jak to vypadá výsledky za poslední roky. Děkuju. Fun fact, firma do svého antiviru automaticky dávala, Nevím jestli to platí dodnes CryptoMiner, který na nějakém určitém výkonu ty 10 až 20% těžil a bral si 10% cut. Ok, takže lidi to věděli, že tam mají ten CryptoMiner, jo? Nebo jako co, co, co to znamená ten 10% cut, jako? Uh, dobrý. A vás vypadá, že asi největší akvizice jsou udělali kdy, jestli teda to je, o od roku 2017? Já nevím, já tady ty, ty firmy, já to moc nerozumím. Čemu to je dobré? <laughs> My to tady řešili dřív ve světě, kdy vás Windows ochrání především v podstatě docela dobře. Je to přijde jako strašný legacy software u těch, těch lidí na těch počítačích, ale asi tam je nějaké business value třeba pro nějaké firmy nebo tak. Um. Northern lifelock. Je to přijde, se omlouvám, to přijde, že většina klientů tady těch firm, prostě jak, mu, jak, mu, jak třeba moje rodiče nebo tak, prostě potřebují antivirus, protože mi to tady pořád vyskakuje, že si ho mám nějak obnovit nebo zaplatit, tak radši jo, aby mě nenapadli ty hekři. <laughs> Ale možná se úplně mimo, jako já, já nevím. Um, já si to každopádně naplatím. Tak jo, uh, valuačně to vypadá jak 15 miliard, ne 13 miliard, uh, ten dluh je docela v pohodě. Uh, Dělají nějakých uh, 700, 900, 800 milionů, tak někdo to asi platí. Uh, miliarda se očekává letos. A uh, všechno to, to, ještě to odklíká, šlo, nemá žádný kapexy. <kly> jo, že oni asi koupí nějakou firmu, tam pak nějak jako asi třeba vyhází, nebo nevím, jak to. <laughs> nějak z těch synergie tam asi budujou, tak uh, na to se spolehají a uh, nějaký důst tam je, i když. Hm. Ok, tak když půjdeme dozadu hodně. Uh, 4 miliardy, 3, 6, 4, 2, 5, 2, 4, 2, 4, 2, 5, 2, 7. To vypadá nějak jako růstový, růstový trh, takže ten multiple asi je tam, kde by měl být, bych řekl, Myslím no. si, že ten multiple je nízký z dobrého důvodu, no. A zase, možná mi něco uniká, ale tohle je nějak úplně business, tedy by mě nějak, jako na, když, když, když o tím přemýšlím, ze to by byl nějak nadšený, no, musím říct, no. Takže já to tam, já to, já to tam nevidím, jo? jako není to drahé, určitě to není drahé, myslím si, že to je na těch cenách, kde se tyhle ty, ten, typ, ten v podstatě nerostoucí segment pohybuje, ale jde mi, že na tom tu jsou zajímavější věci. Každopádně díky a poslední, dobrý den, rád bych se zeptal na váš názor ohledně aktuálního stavu inflace, úspor a recese. Už se to tu řešil několikrát, ale čím víc nad tím přemýšlím, tím více z toho všeho mám takové smíšené pocity. Jde mi o to, že o inflaci a recesi dnes mluví opravdu už úplně každý. V médiích je to zmiňováno každý den, naproti tomu je ale stále vidět, že se lidé nebojí utrácet. Když se podívám kolem sebe, u nás v ulici hromada lidí měnila v nedávné době auto. co se dovolených týče, jsou za, zájezdy extrémně přebrané, nejsou skoro ani žádné last minute. V mém okolí opět jeden na dovolenou letos skoro každý, stále jsou hodně využívány služby jako Dáme jídlo, Uber a tak dále, kdykoliv si člověk něco z toho objedná, musí počítat s dlouhým čekáním. A to jsou jen příklady těch nejzbytečnějších, nejzbytnějších věcí, které mě napadly. Možná je to jenom můj pocit, ale stále mě to nutí nad tím přemýšlet. V rámci povolání se často pohybují v mnoha různých závodech, nejčastěji zaměřených na automotiv tam je už delší dobu cítit, že výroba nejede na plné obrátky, ale místo šetření prostředků je tento volnější režim naopak využít pro modernizaci, dostavují se nové haly, modernizují se modernizují a mění se linky a to v míře, kterou nepamatuju a z toho by vyplývá, že ten trend utrácení stále ještě běží a to jak v osobním, tak v korporátním prostředí. Za nějakým způsobem odhadnout, kolik má její lidé ještě naspořeno, znamená to, že Až opravdu lidem dojdou úspory, tak do nás přijde pořádná bouře, nebo to znamená, že se skutečně nic neděje a že vše zase odezní. Osobně jsem si myslel, že se nám e, zde mísí dvě trochu odlišné věci do zvuky monetárního fiskálního stimulu z dob covidu, který vyšrouboval inflazi, e, e, o které o té každý tvrdil, že je dočasná a já bych tomu taky věřil, ale dost tomu přidala válka a energi, eh, energi vende, eh, jejich následky mohou být eh, výrazně dlouhodobější. Jaký na to máte názor vy? Děkuji za každé ráno, snad tento dotaz není úplně mimo. S pozdravím Když to není vůbec mimo, je to jako eh, správná podle mě úvaha, že ta rece se opravdu ještě nedorazila. Jako, a opravdu, když se podíváte kolem, tak eh, lidi utrácejí. Problém ale je prostě v tom, že jednak, jak jsem tady si říkal, to, že lidi mají hodně úspor, a že ho hodně utrácejí, tak to je docela komplikace pro ty centrální banky, protože oni zvyšují sazby, ale ty, ty vlastně, jako zatím tu poptávku, oni chtějí utlumit tu poptávku. A to se zatím úplně zase až tak moc možná ještě nedaří, teď teda aspoň. Což vlastně ty centrální banky ale bude možná nutit k tomu, že budou muset zvyšovat ještě víc. Jo. Takže to je jedna taková jako nevýhoda trošku. A ta druhá věc je ta, že eh, ono ty lidi to možná ještě naplno úplně nepocítili, ale prostě v momentě, kdy máte sazby na 7%, když vezmeme třeba Česko, jo, v momentě, kdy máte sazby na 7%, tak až uděláte refinance té hypotéky, tak to fakt bude sakra volet. Jako jo. A, a taky ty ceny energií, to je totální úlet a ty taky ještě úplně nenaběhly, protože máte nějaké kontrakty, které dobíhají, jo, ale, ty, ale, ale ty ceny energií prostě budou dvakrát, třikrát vyšší, než ty lidi platili dřív. Jo. Um, já mám kamaráda, tam na Moravě u nás, ve vesnici, jo, mi říkal, že, já nevím, dřív platil za plyn 4 000 a teď platí vlastně 13, jo, a to je polovina jeho příjmu. To bolí, jo, obzvlášť jako lidi prostě jako někde mimo prostě Prahu, jo. Ale i v Praze, jo, prostě v Praze zase nemáte ty energie, ale máte ty hypotéky brutální, On, nemá, na Moravě nemají lidi hypotéky, tak tam ty baráky vlastní, jo ale tady v Praze ty nové byty, všechno na hypotéku, jo, a teď uděláte refinance na zdar, no, takže, takže ono to, ono to je něco, co nejde cítit hned, plus do toho je tady ten efekt toho, že všichni čekali, všichni spořili kvůli covidu a teďka najednou konečně můžou jako začít utrácet, jo, takže se to tak nějak jako podle mě taky zbíhá, jo, ale tou recesí nebo jako tím výrazným zpomalením ekonomik to strašně smrdí, jo, a ta druhá polovina roku, nebo ten příští rok, těžko říct, ty to, jo, ale vlastně jako vypadá to, že, že, se tomu nedá úplně moc vyhnout. No tak uvidíme, no, uvidíme. Jo. Já taky se nesnažím úplně jak predikovat makro. Těžko říct, kolik ještě lidí mají naspořeno a tak, ale, ale jo, zatím to ani na tom trhu práce není moc vidět. Teď vystá Amerika, ta byla tak jako velmi dobrá. Ale hrozně se to nabízí, že ten, ten, ten šok prostě přijde. No a ten akciový trh to taky nějaký způsobem reflektuje, takže uvidíme. No zatím, zatím souhlas, že, že všechno vypadá docela dobře, ale to se může jako docela změnit. Brzy. No. Tak se nechme překvapit a budeme dosledovat samozřejmě. Ale jo, tohle je jako dobrý, určitě dobrý dotaz. Um, ale nemám pro vás nějakou si, odpověď, jenom jak to tak jako zhruba vnímám já, uh, ale to je zase nějaký jen můj pocit, no. já, já, že bych zase nějak jako úplně snažil na to spekulovat, tak to fakt ne, ale vůbec nesnažím se nějak tomu to, to makro takže um, uvidíme, no, uvidíme. Dobrý, to je všechno. Takže díky za vaše dotazy samozřejmě, pište dál a dnes už máme tu inflaci, uvidíme, jak to dopadne, obslyšíme se zase zítra, mějte se krásně a naslyšenou.